Radical to one, it's 45 over north Bohemia, this is checker for interceptor on your left side, confirm by rocking things that you can hear me. Letadlo letí, neví, co má dělat, není nikde ve spojení, tak v tom případě ty, kteří ho na zemi sledují, počase zvednou hotovost gripeňáckou. No a ty gripeni přijdou na pomoc. Nejdřív obhlídnou to, co se děje ve vzduchu, jestli to letadlo není unesený, jestli je všechno v pořádku, když se pokusí se navázat nějakým způsobem kontakt, a pak je série naprosto standardních a jednoduchých příkazů, které se dávají, jsou předpisy jasně daný, všichni piloti to znají. A všichni by to měli udělat stejně. Takže přiletěj dopředu, dávej najevo, že jsme tady, pokusej se navázat spojení na všech možných frekvencích a samozřejmě pokusej se navázat vizuální kontakt. Existuje několik jednoduchých příkazů jako you land, follow a podobně, který má dělat. A ty to potvrzuješ jenom, když jim rozumíš, že to uděláš, že perfektně víš, co máš udělat, tak potvrdíš rocking wings, zamáváním křídel. Protože my jsme tady dneska zrovna simulovali, že do nás někde praštil blesk, ztratili jsme veškerou navigaci a upálilo nám to antény, takže vlastně neslyšíme. Jsme schopni jakž takž přijímat zblízka, ale nejsme schopni přijímat nic z dálky. No když komunikujeme bez vysílačky, tak vlastně v začátku vůbec nevíme. Potom se nám objeví v zorném poli, upoutá na sebe pozornost tak, aby nás neohrozil, ale tak by bylo jasný, že je tady. V kabině navážeme nějaký jako aspoň oční kontakt a on začne vysílat nějaký signál. Jedno z toho udělá, že si slyšíme, rozumíme, co máme za problém, pak nejsme schopni přijímat nic z dálky a nejsme schopni vysílat. Takže nám přiletěli gripeni na pomoc, dovedli nás na nejbližší letiště, který jakž takž odpovídalo našemu letadlu na přistání, předali nám nejpodstatnější informace o tom letišti, pomohli nám tam přistát, v podstatě nás i donutili přistát, protože nemohli vědět, jestli se nám na palubě něco neděje. Během toho manévru si ověřili, že tady není žádný únosce, nebo aspoň maximální míře ověřili, jak to šlo. Přivedli nás do Pardubic, v Pardubicích nám ukázali, kde máme přistát, my jsme udělali přesně podle jejich pokynů okruh a přistáli jsme. Najednou se ti objeví gripen a je to takový pocit, dobrý, někdo o mě ví a někdo mi pomůže.